Ahoj lidi, já jsem Libor Podmo a před 2 lety jsem dal do tuby moji první knížku Deník Libora Podmo. Potom, co se vám tak líbila, tak mi nenapadlo nic lepšího, než prostě napsat druhý díl. Tenhle díl má 440 stránek, což je víc než 2x tolik, co první díl. Tam 12 mých nejoblíbenějších citátů a taky jsem dovnitř přes QR kódy vložil 26 videí, které se týkají přímo textu, takže se můžete koukat na to, jak cvičím, anebo jak si někde rozbíjím držku. Knížka má 12 kapitol, psal jsem jí v Ázii, v Americe, v Evropě, ale i v Africe. Pojednává vlastně o 12 měsících freestyleového života. A u každé kapitoly se najde pár těchto QR kódů, který zobrazují videa. Vám stačí jenom otevřít foťák na vašem mobilu, načíst si QR kód a hnedka se vám rozklikne video, o kterým právě mluvím. Tuhle interaktivní knížku si můžete pořídit spolu s dalšími produkty na www.podmo.cz.